jiné hudbě, ale ty už tady nebudeš, ale škoda. Máme pro tebe speciální písně. Když to do druhého kola, tak ta šance je. Jo, ale ne, tak je to v prdeli. Tak je to v prdeli. Když se řekne Bolek, tak to znamená Bolek Polívka. Dobrý večer, přátelé, draží. Myslím si, že taková atmosféra, jako tady, by měla panovat na hradě. Rozlížím se kolem sebe a je mi ctí být aspoň předskokanem panu Karlu Schwarzenbergovi. Karlu Schwarzenberg! Přátelé, děkuju, že jste sem přišel. A tudíž taky nebudu dělat tady nějaký dlouhý pochop, ale si čekáte bezvadnou hubu. A já na tu hubu se těším taky. A děkuju, že jste přišli. Řekněte prosím všem, aby šli volit. Možná, že někteří říkají, to Schwarzenberga nikde, toho Karla nechce. Dobrá, přesto jdou k volbám. A co předtím zamítnu? A já vám dám jednu radu. To jsem slyšel jenom, že dlouhý bilety, to by bylo 23, že někdo úplně jiné, a bylo šlo úplně do volbu. A starý pán říkal, když nevíš, koho má kolik, podívej se na ně, představ si máš děti, onemocníš těžce a musíš rozhodnout, komu bys svěřil své děti a komu bys svěřil své dědictví, aby to děti dostali v pořádku. A podle toho se rozhodnu. Tak přemýšlejte, řekněte to všem, ať volí, nemusí mě, když se volí, budu šťastný samozřejmě. Děkuji vám, ale... Děkuji a teď už čeká těch lepší mnou. Děkuji.